Děti dnes a děti dříve. Mami, Ano. mohla bych sem nějakého plišáčka malého? Jasně, tak já ho jdu koupit. Tady, že bych jí koupil Zlevněné ceny. Cože? Zlevněnek z oblečku. Beru, za jenom 10 korun. Tady máte. Děkuju. A ještě, že bych něco vzala. Ne, půjdem. Tak tady máš. Oblečku. Ano. Tak jo. A já jsem tak krásná. Mámo, jak si labubu, mají všichni. Tak já jdu koupit, vezmu tady košíček. Hele, a jsou rovnou labubu. Že bych jí vzal tolik. 345 korun za jednu. Tak jo, je to jako dobrá, no. Tak tady máš. Vypadni už mého pokoje. Tak jo. Ahoj, já mám nový pešacka. Já mám s oblečkem z medvídka. A já pes. Ale koukni, co dělá. Tohle. Můžeš pomačkat. A je to krásný, Meďa. Tak jo, tak jdeme na oběd. Tak jo, tak jdem. Říkali, ty máš labubu. Jo. Však Já mám jenom 3. A já nemám. Já mám i Coca-Colovýho, tady se vemte klidně. Labubu. Ježiši, jdeme něco nakoupit. Maminko, hele, já mám telefon. Můžu prosím dát tohle? Tak mi ho se dej do košíku. Jupi, děkuju. Tak jdem to zaplatit. Máma, a ten telefon je strašný. Chci nový Nintendo a nový počítač. A tak já pro něj jdu, no. Dělej. Nevím, tak tady, hele. Nintendo a rovnou i počítač, jak já to beru, no. Tak tady to má. Konečně, to trvalo, díky. Paní učitelko, jaké slinké tíčko, jak jste řekla. Je, to je nádherná, tak já ti dám 1 asi. Protože No, tak asi jo, no. Jo. Ještě s hvězdičkou, no. Děkuju. Tak jo. To se na mě bude. Takže Pepíku, vypočítaj mi příklad 301 plus 293. Tak. Halo, Pepíku, co tady? Ty tady hraješ, jo? Roblox, no a? Tak to ne. Dělej, jdi napsat ten příklad. Jasně. 5. Pepíku, Ano. já jdu na nákup, jo? A koupíš mi jednoho pika, znova peruška mi chybí. Tak jo, no, tak já jdu koupit. Tak děkuju. Tak jo, tak já si je koupím. Hopík, tak beruška zrovna modrá, tak to se mu bude líbit. Tak já jdu. Pepíku, tady máš modrou berušku. Děkuju. Aspoň se mi hodí do sbírky. Tak já. Lidi, já mám kartičky. Ty jsi mi to doma zkazila, mámo. Já jdu ale na nákup. Mi kup aspoň toho Ronalda. A já nevím, co dostanu, jo? Takže když tak se na mě nezlob. Tak já jdu, no. Jo, děkuju. Kartičku ještě děkuju. Ronalda, tak to se mu bude líbit. Tak tady máš. Ronaldo, děkuju a vypadni. Já se vám tohle video líbilo a čau.